Obchodní styl. To je obchodní styl. Obchodní styl. Když chodíme po škole, brhají po nás koncerty. Nejsme jak Licema, nemáme platné předměty. Píšem eko, píšem účto, píšem diktát každý den. Prváci, druháci, třetíáci, nikdo. Na nás nemáte. My jsme čtvrtá OA, my jsme nej, na nás nemáte. Vy nejlépe účtujem, na nás nemáte. Vy jediný odmaturujem, na nás nemáte. To vůbec nemáte. Naše přízní je světoznámá. A rada vždycky. Poznámky, to jsme my, hej, to jsme my, hej, jsem zaplaceně hrdý na to, že jsem ze čtvrtého A. Kdo dneska čelení z obchodky? Obchodní styl? To je obchodní styl. Obchodní styl? To je obchodní styl.